Posloucháte projekt Duchovní audioknihy. Ezoterní hodina. Pravá ezoterika. Mannheim, 10. března 1911. Poznámka. Rukopis Alice Kinkelové. Konec poznámky. Prvním plodem naší meditace je získání citu proto, že usilujeme o spojení s bytostmi vyšších hierarchií a vstupujeme do nej. To se má projevit naším pocitem přijetí do vyšších světů, příchodu na místo, odkud pravděpodobně pocházíme, takto to máme prožívat. Tento pocit přijetí do duchovního světa má nebo musí být hřejivý a živý. Kdo chce vstoupit do duchovního světa, musí si říci. Všechno, úplně všechno se u ezoterika musí změnit, jeho pojmy, city i poznatky se musí proměnit. Vezměme si lidský egoismus. Jsou to luciferské bytosti, jež nám dali paměť. A zatímco jsme ve fyzickém životě spoživí, jsme v duševně duchovním ohledu strašně rozmažilí. S těmito rozmažile vynakládanými silami však musíme začít zacházet úsporně a proměnit je v síly zžení. K tomu musíme pěstovat sebepoznání. Od rána do večera příliš nesobecky rozléváme své city a pocity. Egoismem v duševně duchovní oblasti tedy musíme teprve projít. Pro ezoterika v tom spočívá nebezpečí. Nebezpečí zesílení egoismu. Proto s každou pravou ezoterikou musí ruku v ruce morální a intelektuální tříbení člověka. Musíme si uvědomit, že jakožto od ezoteriků se od nás žádá nemožné a že o toto nemožné usilujeme. Veškeré úsilí je zkrátka usilováním o dosažení nemožného a být neegoistický je také něco nemožného. Musíme se snažit chovat správný cit vůči veškerému vývojovému úsilí. Chtivost po poznání a pokroku není správná, nýbrž máme chovat vážný cit pro povinnost vůči vývoji, neboť božský duch do nás vložil síly, které vytváří bez našeho přičinění, avšak vložil do nás též aktivní síly, které člověk musí rozvinout sám svým činem a nerozvíjet tyto síly, jež do nás božstvo vložilo ku zdaru vývoje a pokroku lidstva, je největším hříchem proti božskému duchu. A tyto síly v nás jsou tak silné, že nám, byť teprve po dlouhém čase, vedou vzhůru do duchovního světa. A proto si má ezoterik říci. Budu čekat, neboť vím, že síly ve mne povedou, ať za dlouho či záhy vzhůru do duchovního světa. Oni to učiní, jen když se duchovnímu světu náležitě oddáme. Vedlejší cvičení v nás vytvářejí vlastnosti nezbytné pro fyzickou pláň. Jsou to kontrolované myšlení, vědomé jednání, vyrovnanost a tak dále. Zvolna tak budeme ve svém srdci, ve své duši mít přihrádku, v níž budeme uchovávat to nejsvětější, co máme, v níž jsme ezoterici, zatímco jako lidé žijeme venku své životy. Boj se sebou samým i se světem je přitom samozřejmý. Stáváme-li se ezoteriky, musíme se stát bojovníky. Na tu spoustu nášků meditujících, že myšlenky ruší a atakují, lze odpovědět tak, že to jsou bytosti, jež kolem nás poletují a které se na nás ze stále větší silou vrhají. Tady můžeme říci jen buď rád, že tomu tak je to úspěch meditace, který ti ukazuje, že myšlenky jsou duchovní mocí. Odvaha, nebojácnost a důvěra, to jsou vlastnosti, které ezoterik potřebuje na své cestě. Konec ezoterní hodiny. Posloucháte projekt Duchovní audioknihy. Budeme vám vděční
za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt Duchovní audioknihy. Děkujeme.